Takže zdravím, brlek, a vítejte u dalšího Asku. Dneska tady máme fakt jako libový šajs baxem. Kámo, každopádně vrhneme se na to, už to tady nebudu reálně zdržovat. Popíči svůj klasický den, když zrovna nestreamuju. Když zrovna nestreamuju, tak každý den no kapa si dáváme růžovýho slona. Chtěl bys být radši bez nog nebo bez rukou? Bez brlek. Baxi, kolik kilogramů soli už si dostal od fanoušků? A kámo, bylo to 86, já mám pro tvoje informaci. Baxi, kolik ti je? Zítra mě bude 212, takže bacha na mě. Baxi, prosím, odpověz mi, dělám projekt do školy a vybral jsem si téma závislost na PC hrách a chci tam napsat něco ve stylu názor odborníka. Tady ten týpek na něco narazil, o můj bože. Co ti řekli rodiče na to, že budeš bydlet s dalšími dvěma chlapci, kteří si také vydělávají streamováním? Myslíš si podle tebe, že Hrdin má pořád stejnou formu, jako měl před pár lety, aby dosáhl comebacku? Ty vole, kolik zvedáš? No, Herďo! Proč je banán žlutý? To jsou celkem dost hard otázky, sakra lidi. Kdyby si byl holka, chodil by si radši s Hrdinem nebo s Vedrym? S tvojí mámou. Poznávají tě lidi ve škole nebo na ulici, respektive vědí tví spolužáci a spolužáci, jak moc jsi slavný. Oni se musí cítit jako totální kokoti v ten moment. Čau, Baxi, už před delší dobou jsi v jednom Asku zmínil Draw My Life, tak by mě zajímalo, jak kdy to bude. Baxtrix, dej mu 20 let a bohužel upadlo do závislosti na PC hrách. Na tým každý den, 12 hodin denně, není mu pomoci, je úplně totálně v prdě. Chtěl by si radši bydlet s Herďou a Vedrym ve vašem vlastním velkém domově, nebo sám ve vlastním velkém bytě. Víš co? Končím. Čus! Takže radši tady tohle rychle ukončím. Díky moc ještě jednou, díky za veškerou podporu a budu se na vás těšit opět u dalšího videa. Takže zatím čau!